Lékaři dnes znají asi 40 druhů epilepsií. Některé probíhají zcela neškodně nebo jsou dokonce vázané na určité věkové období. Po něm je člověk zase bez problémů. Jiné druhy jsou celoživotní. U některých stačí jen malé dávky léků a nemocný je bez potíží a bez záchvatů. Bohužel zůstává asi 30% pacientů, kteří na léčbu nereagují. Těm medicína umí jen zmírnit četnost a tíži záchvatů, ale neumí je úplně odstranit. Tady lékaři hledají ideální kombinace léků, pro některé nemocné přichází v úvahu chirurgická léčba a tam, kde se nehodí ani jedna varianta, je někdy možná implantace stimulátoru bloudivého nervu. Jak vlastně vypadají a jak dlouhé jsou epileptické záchvaty, mi řekla neuroložka z fakultní Thomayerovy nemocnice v Praze, doktorka Jana Zárubová. Jsou záchvaty, které jsou takzvaně ložiskové, to znamená, že vycházejí z určité oblasti mozku a podle toho, z které té oblasti vychází, tak také vypadají. Takže pacient má třeba jenom záškuby na pravé ruce, pravé noze, nebo vidí nějaká světýlka, jiskřičky, nebo naopak nevidí třeba na půl zorného pole, nebo že má pocit podivné chuti, pachu, tlaku v žaludku a je to všechno jenom na úrovni pocitu. Když toho člověka někdo jiný vidí, tak na něm nic nepozná. Tomu se říká aura. Pak jsou záchvaty, kdy se člověk jakoby na chvíli zarazí a nereaguje, když na něj někdo promluví. Nespadne, nic nedělá. Pak jsou takzvané záchvaty komplexní s automatismy, kdy ten člověk má kvalitativní poruchu vědomí, to znamená, když na něj mluvíme, tak nám buď neodpoví, nebo odpoví nesmysl, ale je schopen pokračovat v činnosti, je schopen dokonce někam dojít, nebo někteří pacienti si třeba popotahují šaty, nebo někteří třeba čmárají po stole, nebo dělají nějaký zvláštní věci a tyto záchvaty bývají často proto okolí takové obtížně jakoby odlišitelné třeba od nějakých psychiatrických problémů. A pak jsou velké záchvaty. Budeme se jim věnovat zítra. K poslechu vás zve Renata Mňuková.